Může se zdát, že sportovní sezóna má teďka lehkou okurku, ale s tím rozhodně nebudou souhlasit především tenisoví fanoušci, kteří už netrpělivě vyhlížejí start nejslavnějšího Grand Slamu Wimbledonu. A právě k němu tady dneska máme speciál To nemá kam našeho sázkařského podcastu. Jako vždycky je tady Roman Kovařík. Ahoj, Romane. Ahoj. No a dneska máme speciálního hosta. Dorazil k nám sportovní matador, novinář, držitel celé ceny Billie Jean Kingové, redaktor Českého rozhlasu Radiožurnál Sport a v neposlední řadě taky autor tenisového blogu Fortuny, Jaroslav Plašil. Ahoj. Ahoj. Díky moc za návštěvu. Děkuji za pozvání. Než půjdem na tenis, rozehřívací otázka, kterou dáváme hostům. Ajaj. Sparta nebo Slavie? Jo, takhle, no tak... A nebo nemůžeš kvůli... To, já to tak nemám, já bych to klidně mohl prozradit, ale nemám preference tady v tom. Ale já nevím, jestli se můžu takhle vrátit k jedné návštěvě právě tenisové v Argentině, loni. A tam byla právě takováhle první otázka. Jo. Boca nebo River. Okay. Já jsem přišel jako do toho tiskáče a tam nějaký Argentinec netka první. Co, já jsem se ještě ani nestihl tam sednout a už se mě takhle zeptal Boca nebo River. Tak to je dobrý, to děláme dobře, Roman. Děláte to dobře a ještě mi pak řekl, já udělám všechno pro to, aby si příště až přijeli, řekl Boca. Takže vzali na La Bombonera, měl jsem parádní zážitek. Tam. Ty váho, tak o tom si musím říct někdy příště. No. Jo, tohle jaký skvělý. No. No ale jdem teda na tenis, Wimbledon, ty se chystáš, natáčíme zhruba nějakých 10-12 dní před začátkem Wimbledonu. Jak se těšíš, je to tvůj oblíbený turnaj? Těším se moc a oblíbený je, ale to jsou všechny, ale ten Wimbledon tedy je úžasný v tom, že když tam člověk přijede, tak to je zelená, kam se člověk podívá a to tak strašně uklidňuje, to, jako na to se hrozně vždycky těším. No. Jako přijdu do toho areálu, ještě prázdnota všude, jo, všechno to tam voní, že člověk může ty sloupky dřevěný prohlídnout zblízka, jo, tak tohle, to je paráda. Čerstvá tráva ještě. To fakt voní, jo, když člověk na zahradě poseká trávu, to je něco podobného. No, no, teďka jsme zabrousili na ten povrch. Tráva versus antuka. Tráva teda, jsem pochopil asi, že to máš k tomu větší vztah, asi je to Já mám radši tenis na antuce. OK. Ale protože mně přijde spravedlivější, jo, že tam si to člověk fakt jako, nechci říct, že ve Wimbledonu by si to nevydřel, to rozhodně, ježiš, to ne, ale prostě jo, antuka, to jsou bitvy, to jsou, tam člověk vydá tolik fyzických i psychických sil během toho turnaje, to si myslím, že žádný jiný turnaj nemá, no, při vší úcti. Ale zase ten Wimbledon je hezčí zase v té tradici a tam je ta síla, tady to kouzlo právě té tradice a je to i hezké na pohled, no, že si myslím, že ten Wimbledon, ale nemám jakoby oblíbenější Wimbledon, kvůli tomu, že je to tráva, to ne. Jak je pro ty sportovce samotný těžký přechod antuka tráva? Těžký dost, protože je tam hrozně těžký se pohybovat, na tom naučit vůbec. On je to úplně jiný pohyb. Někdo jako se rád klouže třeba po antuce a na té trávě spíš potřebuje dělat jako kroky. Já to úplně nedokážu vysvětlit, protože já nikdy nehrál na trávě. Já jsem jednou zkoušel tady hledat travnatý kurt v Česku v rámci reportáže a byl jsem někde v Nymburce, kde už se ani nehrálo, tam nějaký pán jenom se sekačkou jezdil po areálu, ale takže jsem si to nikdy neskoušel, jaký to vlastně ten pocit, ale je tam nejhorší takový to, že člověk nemá tu jistotu, no, že furt musí být ve střehu, že mu to může podstřelit nějak jako uklouznout, jo, takže ten pohyb je na tom asi nejtěžší, no, zvyknout si na to, no, jako. Romane, ty tráva versus antuka, co radši sleduješ, co je tvůj oblíbenější povrch? No, a nebo na co i dáte, jako radši sázíš, co je možná předvídatelnější? No, tak já určitě radši na travnatou část sezóny. Přijde mi, že najít si ty specialisty je možná trošku jednodušší. Když jsem se za mých mladých časů pouštěl do tenisu jako sázet, tak přesně jsem vycházel z toho, že jsem sázel na tenisty ze zemí, kde mají travnaté povrchy. Takže klasicky Austrálie, Nizozemsko
Anglie, případně Německo, takže jsem jel čistě podle vlaječek a přeci jenom to, co říkal Jarda, tak je to velice specifický povrch a naučit se na něm hrát samozřejmě není taky jednoduchý. A tyhle ty země nebo národy, tenisti, tenistky, kde ty travnatý povrchy mají, tak mají určitou výhodu. Ne vždycky každý na tom povrchu hrál, někdo ho nemusí mít rád, ale často bych preferoval právě tenisty z těchto zemí a ve spoustu zemí vidějí trávu jako někde asi sníh v Africe poprvé, takže za mě takhle. Na druhou stranu asi je snem každého tenisty si zahrát Wimbledon, takže se na té trávě prostě musí naučit. Musí to nějak zvládnout. No. I Jan Kodeš se to musel naučit. Jo. Teď to bude 50 let od jeho triumfu. Pravda. A on taky vyprávěl, jak prostě si to musel, jako, že to trvalo. No. Pak mu pomohlo v Americe, že na to měl už úspěch předtím, kdy se taky hrálo na trávě. Dřív se hrál vlastně na trávě skoro všude, kromě Paříže, no, protože jo, ta tráva byla dost častá. Ale i tak, no, ty lidi z Evropy se museli na tom naučit. A naopak, Austrálii třeba Rod Laver třeba neuměl nátuce, poráželi nátuce. Tak jako pak jel do Evropy na nějakou dobu a učil se na tom taky pořádně hrát. No, je to. No my se dostaneme určitě jako k top travařům aktuální sezóny. Za chvilku já ještě využiju, než půjdem na Wimbledon přímo toho, že tě tady máme jako experta na aktuální trendy v tenise. A vlastně se zeptám, je teďka možný vypozorovat něco, jestli se tenis zrychluje, je víc technický, víc silovej? Je určitě. Nedávno o tom někdo mluvil při Australian Open v souvislosti s fakt s častými zraněními. Teďka spousta tenistů má každou chvilku nějaký problém. I těch mladých. Je to úplně něco jiného než dřív ty výměny, jo, že člověk teďka takový ty změny pohybu prudky, co dělá člověk, jako to, jak se to všechno zrychlilo, tak to je samozřejmě velký rozdíl. No. A je to určitě zásadní v tom, jak moc jsou tenisti opotřebovaní. No. Teď si myslím. Mě fakt, že těch turnajů je obrovský množství. Je hodně, a když jsme mluvili na začátku okurka, tak tenis v podstatě nemá. To je jeden z mála sportů, který jede bez okurky. Jo, možná tam je na konci roku nějaký prostor pro přípravu ten měsíc, ale už zase jako, že jsou Vánoce, je ta extraliga, třeba i domácí se tady hraje, takže to je v podstatě celosezónní nebo celoroční záležitost, tenisová sezona. Dá se říct, že ta tráva je nejhorší na ty zranění takhle? No, on je to jako, asi jako příjemný, jako na pohyb, povrch, jako čistě, jako kdyby potom člověk měl chodit, ale co do nějakého nebezpečí, když je klusko, proto okamžitě tam stačí pár kapek a už se přerušuje, protože fakt tam hrozí jako drsný zranění, no, na té trávě. Člověk, když se mu to rozjede na nějakou stranu, tam člověk si vzpomene občas Betany Matek Sands, partěčka Lucky Šafář. To fakt jako každou chvilku tam hrozilo něco, když je to trošku kluský, trošku mokrý. No. Já ještě u té trávy mě napadlo, když vždycky koukám na Wimbledon, začátek turnaje, krásný pažit, finále většinou, už je to vydřený, prakticky hrajou na písku. Teď to přece není úplně jako regulární, ne? Že ta soutěž se strašně jako musí proměnit, nebo ten povrch během toho turnaje. Je to fakt, že na začátku to vypadá jinak, než na konci úplně, to, jako, to je na pohled, to je zásadní rozdíl. No, ale jako ono to je spíš jako... Jako funkcionalitou, jestli opravdu se to třeba jako stvrdne ten povrch. Určitě se to nějak mění. I pohyb na tom je mnohem bezpečnější v druhé polovině týdne. To každopádně, to říkají teda alespoň ti, co na tom hrají. Ale jako, že by to bylo nějak neregulární, nebo to bych neřekl. No, ale je to... Jako hrát se na tom dá tak nějak podobně pořád, si myslím, no, že spíš jde o ten pohyb, že člověk na tom získá víc stability. A možná by to mohlo nahrávat těm trošku víc těm antukářům nebo těm co jsou zvyklí na ten tvrdý pohyb, no. Že když povrch, že už když už jako projdou přes ten první týden, tak možná jednak se zvyknou a jednak se jim ten povrch možná trošku jako přizpůsobí. Jo. No, jde opravdu o zvyk, no. Jako člověk si nad tím kolikrát jako láme hlavu, proč tenhle tenista na tom nemůže uspět, vždyť on má přece ty zbraně, které k trávě pasují. Já vím, že třeba Lucie Šafářová, kterou jsem tady zmiňoval,
tak najednou udělala semifinále, jo, prostě najednou to šlo, najednou jako zjistila, že na tom může hrát. Je to hodně, si myslím, i taková jako psychická věc, no, že to je těžký to na hlavu ustát ze začátku možná všechno, jo, že tam člověk nemůže dělat na to, co je zvyklý. Jo. No tak uvidíme ten letošní ročník, jak to bude, jestli se třeba nějaký Antukář dostane dál, ještě se o tom určitě budeme povídat a jdem na Wimbledon, na aktuální ročník. Zajímá mě, jaký jsou pro tebe očekávané highlighty, největší taháky toho ročníku. Takhle z hlavy mě napadnou tři, možná, no takový ty hlavní, Novák Djokovic, jestli se mu povede navázat, protože já si myslím, že teď jako fakt v Paříži udělal hodně pro to, aby se mu mohl povést kalendářní Grand Slam. A vlastně bych mu to i moc přál, protože jako čistě sportovně je to borec, který pro to udělal strašně moc, aby byl tam, kde je. Takže to je jedna věc, jsem hrozně zvědavý, jestli dokáže vyhrát i Wimbledon. Druhá, ohromně bych se těšil, kdyby Pavouk mužské dvouhry proti sobě postavil v nějaké fázi turné, samozřejmě spíš v té pozdější souboji Itala Sinera a Španěla Alcaraze, protože ti dva, když hrajou spolu, tak to je fakt jako, to je podle mě největší mužská zábava tenisová, jo, nebo alespoň z mého pohledu. Neviděl jsem všechny jejich vzájemné zápasy, ale když jsem se koukal, tak to vždycky stálo za to. A to si myslím, že byla vlastně asi většina těch duelů. Takže to jsou dva, a k tomu samozřejmě nevím, tam záleží na tom losu. No a třetí, tam je takové to jako napětí očekávání, komu se zase třeba může podařit z Čechů něco, z Češek v tomhle případě spíš. No. Spíš Češek. Taky se k ním dostaneme určitě. Romane, souhlasíš s těma highlightama, nebo tam máš třeba něco připraveného ještě? Já bych spíš dodal asi nějaké věci, tak na letošní Wimbledon se vracejí Rusové, Rusky, Bělorusky, takže samozřejmě ten turnaj bude kvalitnější než v loni, bude vyrovnanější, s tím je potřeba počítat. A pak se samozřejmě těším na Andyho Murrayho, což je samozřejmě chlapík, který bude mít za sebou veškerý publikum celý Velký Británie a po tom, co si musel s těma svýma zdravotními problémy projít a jakou má aktuálně formu, tak to vypadá, že by mohl míchat kartama a jako říkal Jarda, že to přeje Jokerovi, tak já jako uznávám ten jeho jako náběh na ten kalendářní Grand Slam, ale upřímně mi to trochu v tom tenise vadí, že všechno vyhrává prostě Joker, Nadal a už je to prostě 10, 15, 20 let stejný a trošku si myslím, že to i tomu tenisu škodí, že tam není jakoby ta větší jakoby variabilita v těch vítězích, ale bohužel ukazuje furt, že parník jinde, takže je to zasloužený, ale já osobně doufám, že snad to vyhraje někdo jiný. No, tak ono už to dlouho nebude, že? Ta era prostě skončí, jako nechci říct za rok, za dva, to se těžko, jako, ale prostě, jo, ty mladí tam už není taková, jak bylo, že se podíleli o všechny velké turné, Federer, Nadal, Djokovic, tak to už teď jako těžko můžeme čekat, no. Ale ještě k tomu Andymu Murraymu, no, na toho jsem zapomněl, no. To bude jako velká událost, každý jeho zápas, a já jsem to i zmiňoval v tom posledním blogu, že pokud si myslím, že Djokoviče může někdo porazit, tak je to při nějaký jako výjimečný, při nějakém výjimečném dnu jako Andy Murray, když ho tam lidi jako vyblázní a prostě to, no, protože on je rozehraný, on teď hrál, že několik těch menších turnajů, teď sice jako už byl, asi to na něj bylo hodně, ale jako on na té trávě umí a jako v těch prvních kolech fakt jako to bude strašák pro každýho favorita.
No, říkal jsi, že blíží se doba, kdy teda bude možná ty trofeje se víc rozprostřou mezi víc hráčů a třeba jako i Alcaraz. Není to třeba nějaká jako hvězda, která by mohla vyletět, která by to mohla sbírat, nebo Sinner právě, jako který tam je. U Jannika Sinnera se mi zatím nezdá, že by ustál tlak Grand Slamu, že by ono potřeba asi si tím nějak projít, být aspoň ve finále párkrát. Ten Alcaraz je v tomhle směru připravenější rozhodně, ten je komplexnější. Umí všechno, on to není, že jo, typický Španěl, ten má jako stop bali, to je nádhera sledovat. Ale zase zdravý, no, jako pro mě trošku jako varující, jako kolik on už má problémů a je mu 20, jo. To je pravda, že on tím trpí hodně, no. Trošku se bojím, no, že ten jeho tenis taky jak dlouho budeme moc obdivovat. No, já bych mu přál samozřejmě na tě zdraví co nejvíc, protože fakt jako ten, když je v takové nějaké zóně, tak to je úplně jako jiný vesmír, no, to, co tam předvádí. OK, top travaři Wimbledonu, když se koukneme na chlapy, hodně jsme mluvili o Djokovičovi, že teda je to asi největší favorit pro nás na vítězství, byť jenom si to úplně nepřeje, ale asi je to tak. Ale kromě něj, koho vidí, že by se mohl dostat čtvrtfinále, semifinále? No, jako u toho Djokoviče opravdu je to spíš takové jako přání to zažít, protože fakt jako hrozně dlouho tady nebylo, kdyby muž jako vyhrál všechny 4 turné v roce, jo, tak to z toho důvodu. No, potom, já nevím, no, na trávě jako dobře hraje dlouhodobě dost tenistů, ale dost z nich mělo jaký zdravotní potíže teď v poslední době, že se teprve jako nějak zkoušejí vracet, jako i Talberettini, jako jsou další, kteří jako na tom uměli hrát, ale otázkou je, jako, jak jsou na tom zdravotně. No. Teď jako napadá mě třeba Polák Hubert Hurkacz, který je dost dobrý travář, nebo ten Andy Murray, určitě s ním se musí počítat, jako tomu dodají lidi jako tolik energie, že jako ten by tam umřel, jako on v tom Wimbledonu, kdyby měl ty úžasný, co on předvádí v tom pátým setu třeba, bo neskvělý na tohleto, no. No, to je, jo, člověk jako čím díl tam je, tak tím víc mu fandí. Já se přiznám, že nikdy to nebyl můj úplně největší oblíbenec, pak se to trošku zlomilo tím, jak k němu přišel Ivan Lendl, tak se mu začal víc držet palce kvůli Ivanovi Lendlovi. Ale teď jako když už jednou i tenisový svět skoro odepsal, rozloučil se s ním, tam udělali v Austrálii už rozlučné vzkazy na video. To je pravda. A on se takhle jako dostane ještě do fáze, kdy po strachem, kdy jako v podstatě se s ním může i počítat, jako že by mohl vyhrát nějaký turnaj, vždyť jako že na jaře hrál fantasticky v Emirátech. Takže, nebo v Arábii. Takže to ono. Romane, ty když koukneš na ty kurzy na největší favority, kromě Djokoviče, na kterého koukám, že je 1,75 na celkový vítězství, tak koho ty tam vidíš třeba z té první desítky za nějakýho, kdo by mohl vystřelit, kdo by černý kůň, nebo na koho se těšíš? No, je to složitý, hodně, ale to, o čem jsme se tady bavili, tak Berrettini kurz 20, to víme, že je skvělý hráč. Otázka je, přesně spoustu tenistů se vrací, protože je to Wimbledon, protože jsou tam prize money obrovský, protože je to ten top turnaj a někdy do toho turnaje nejdou úplně připravený, ale zase je to hráč, který trávu umí, je to obrovský bojovník, má ty volné vlastnosti. Myslím si, že u Wimbledonu je to obzvlášť důležitý, ta psychika z toho důvodu, že víme, co se na Wimbledonu děje, prší. A ta psychická odolnost, si myslím, že tam hraje hrozný aspekt kvůli tomu, že se přeruší zápasy během jednoho dne, odkládají se, nedohrají se v jeden zápas, hraje se do stmívání, takže to není pro každýho. Možná třeba víc u holek, ale i u těch chlapů, když prostě nedokáže se ten hráč umět sklidnit, tak je schopný na tom vyhořet. A bral bych teda ty
odolnější typy, který nejsou tak emocionálně plamený, ať už Kyrgios a podobně, takže ty bych jako asi možná vynechal. Určitě se musí počítat se Zverevem, to je jméno, který sice v posledních letech na trávě nemá takový výsledky, ale v minulosti ukázal, že tenhle povrch zvládá, že se mu nevyhýbá, má ho i relativně rád. Takže Zverev, tam je kurz 15. No a pak jsme se bavili o Hurkáčovi, na něj je kurz 35, Andy Murray kurz 30, takže... To je pěkný, jako zkusit si, no. Tam ty čísla jsou, tak víme samozřejmě, že Joker, ale pro mě za 1,75 to prostě čekat 14 dnů na takovou výhru, to jako nemá pro mě význam. Ale možná koho bych já zmínil, na koho se těším a myslím si, že pár kol udělají, tak bylo by to trio de Minaur, Griekspor a Šapovalov. Ten sice na trávě se teďka trápí, ale pořád musíme brát v potaz, že je to juniorský vítěz Wimbledonu, takže něco na té trávě už má taky odehráno a je schopný na tom povrchu hrát dobře. Myslím si, že ten počet zápasů, který na té trávě odehraješ, tak ti dává tu zkušenost, co je hrozně důležitá. Takže čím víc zápasů na tom povrchu máš, tak tam se blížíš i tomu předpokladu toho dobrýho výsledku, přestože třeba v letošní sezóně zatím nemusíš mít na trávě ty výsledky tak dobrý. Přece, jak jsme se bavili, ten přechod z té Antuky chvilku to může někomu trvat. Někdo speciálně teda šel, jakože na tu travnatou část sezóny se specializoval jako právě Andy Murray, který zas vynechal tu Antuku a tohle to si odboural. Ale myslím si, že tyhle kluci, který jsem zmiňoval, tak třeba nevíme los, to je samozřejmě jako alfa omega, ale myslím si, že mají potenciál na to uhrát 3-4 kola klidně a nejsou to ty úplně top známý jména nebo ty největší favorité, který tam máme poskládaný, takže na to bych se zaměřil třeba já. Šapovalov? Kdo? Je to třeba hráč, který osleduješ, který... Já takhle, no, já samozřejmě já na to nemůžu koukat nějakým sázkařským pohledem, ale čistě sportovně, teď jako mně přijde, že jako není na to úplně sportovně nejlíp, jako a nejde jenom o trávu, rozhodně hrál lépe třeba v předchozích sezonách. Mě spíš jako ještě napadají třeba Američani, kteří mají velmi silnou generaci, jo, tam, ať už to je Fritz nebo Tiafoe, jako to jsou kluci, kteří jako můžou na trávě taky zahrát dobře, protože Fritz už na ní hrál dobře a Tiafoe teď jako taky zásím, že se zase dostává do formy, loni hrál fantastický podzim, takže jo, ale ono vždycky fakt záleží na losu hrozně moc, no, to koho ty kluci potkají, protože někdo ani tak není jako třeba ten de Minaur, on třeba člověk si říká, on nemá vítězný úder, když to přeženu, jo, ale zase na Andyho Murrayho umí, takže ho porazil jako v každém zápase, to je takový jako, že kdo na sebe zrovna narazí, kolikrát strašně záleží, no, jako. No, uvidíme los, no. Každopádně jsme to nikomu moc neulehčili. Kdo si nebude chtít dát Djokoviče, tak asi je to trošku loterie. A bude asi možná tahat jména z klobouku, anebo podle toho, koho má rád. Hele, zase máme tam vypsáno už raz dva, to znamená dostane se do finále, takže počítáme, že Djokovic bude ten jeden a můžou si vsadit na to, kdo prostě se dostane do toho finále a třeba když to vemu, tak u toho zmiňovaného Zvereva, že bude ve finále kurz 7, furt je ten kurz hodně vysoký, takže
Myslím si, že se dá vybírat tady tímhle s tím směrem případně. Máme vypsaný i různý kombinace, třeba, že si vítězem stane jeden z trojice, třeba Fritz Marie Zverev. Což se mi zrovna, tahle ta sázka se mně osobně hodně líbí, jako je to takový pole proti Djokovičovi a všichni tři tyhle pánové přesně za prvý umějí na té trávě a za druhý určitě mají motivaci všechny další předpoklady k tomu, aby šli hodně daleko, takže někdo z nich v tom finále může být a v jednom zápase se pak už může stát cokoliv. No, těch speciálů máme vypsaných hodně, jak k té mužské části turnaje, tak ženský. A na ženský den teď. Mm-hmm. Jardo, top travařky, koho očekáváš, že by mohl být favoritkou? No, budou to tenisky, které dokážou hrát rychle. Jo, to znamená Rybakinová, loňská vítězka určitě, Sabalenková bezesporu, to jsou holky, které mají servis a jako rány. Takže tyhle bych určitě jmenoval a měli skvělou sezonu až do posud. Takže tyhle dvě. No a tak jsou na čele žebříčku sporu. No jasně, ten kalendářní žebříček jako tam bezesporu. Já si troufám říct, že Rybakinová, kdyby se nevytáhla z Roland Garros, tak možná i zamíchala tím tak, že by třeba i tu Igu Švontekovou porazila, protože ona na ní umí a tam je to fakt jako hodně často o tom, jak si která holka tu druhou věří. Takže tyhle, no. A jako pak už je tam spousta jmén a já doufám, že zase do toho promluví i nějaká Češka, ale samozřejmě jako já bych nerad zase vytvářel nějaká velká očekávání, protože to a zakleli je, to my tady jako umíme. To je vždycky tak, no. Iga Świątek, jaká ona je na trávě? No, je to zatím ten případ holky, která jako si na ní úplně nezvykla, takže by se cítila komfortně. Ona tam myslím, že ještě nepřešla osmifinále. Takže ještě to není travařka, no, jako ona samozřejmě hraje hodně těch úderů pod liftem, což jako není úplně hra na trávu, ale zase, jo, taky hodně se klouže do strán, jako, jo, má, dovedu si představit, že se necítí komfortně, jako pohybově, tak ona je skvělá pohybově na ostatních površích, tak jako, ale je to asi jenom otázka zvyku, ono se jí tam něco povede a už bude umět určitě i na trávě. Jako. No ale mezi ty tři favoritky nedal bych jí, ale nevylučuju, že ne. Samozřejmě může vyhrát. Jo, to, no je to sport, jako, co si budem. Ale je to jednička a prostě byl by jako blbost říkat, že ne, protože Nadal taky, jako, že to byl průlom, když dokázal vyhrát Nadal Wimbledon, to jako si nikdo nikdy nemyslel, že nebo ne nikdo nikdy, ale prostě mluvilo se o tom, že to byla strašně převratná událost, když jako Nadal prostě vyhrál Wimbledon, ještě na úkor Federera, jo, v té době a to možná, že k tomu pomohlo i nějaké to zpomalování povrchu, nevím, ale taky by si člověk jako nemyslel, že může třeba vyhrát, takže to je možná podobné i s tou Igou, no, že tak. Možná jen doplním, že ona dokázala vyhrát juniorky ve Wimbledonu, takže určitě tam má nějaký potenciál, ale je pravdou, že mezi dospělými, když tam pak přijela, tak nikdy to nebylo ono. Je pravda, že vždycky přijela po té svý nabitý antukový sezóně, kde vyhrávala jedno za druhým. Možná tomu nepřikládá, nechci říct úplně takovou důležitost, protože ono se to u toho Wimbledonu blbě říká, že přijela jsem jako a nepočítám nevyhrát, nebo jako, ale že ví, že ta antuková sezóna, když tomu dá to, co má, tak nechci říct, že je v té pozici jako Nadal, který věděl, že když přijede do Paříže a je relativně zdravý a nic se nestane, tak to tam vyhraje, zná tam každý centimetr těch kurtů a ona taky prostě na té antuce ví, že tam to prostě udělá, že je o něco odskočená a pokud si to v podstatě nepokazí sama, tak by to tak mělo být. A možná v tak krátké době nedokáže opravdu přepnout, protože tyhle dva Grand Slamy se hrajou relativně krátce po sobě.
taky mi to vrtá hlavou, jako proč tam není tak skvělá. Každopádně já zase, kdybych měl dodat nějaký jména za sebe, tak Ons Jabeur, která trávu určitě umí. Poslední dva roky měla na trávě velice dobré. Loni vlastně hrála ve finále. Problém je, že aktuálně teď nemá optimální formu, ale uvidíme, co ještě stihne odehrát před Wimbledonem, jestli se náhodou do toho nedostane, ale myslím si, že to je právě ta tenistka, která dokáže být i mentálně silná oproti jiným holkám. A možná bych nechtěl zapomenout ani na Ostapenko, což je hráčka, která na trávě vyhrála už 40 zápasů. To je jako strašná porce. Ono samozřejmě v té její kariéře to šlo jako nahoru, dolů. Byla fakt v top 10, atakovala prostě nejlepší příčky. Tak přišel propad, 2-3 roky se hledala. Teď se zase do toho nějak tak jako dostává. To jméno úplně nerezonuje, ale určitě zase, pokud nedostane nějaký špatný los na začátku, tak by mohla jít za mě hodně daleko a ta trávu každopádně umí. Ty jsi přikyvoval, Jardo, na Ostapenku. No, beze sporu, to je holka, která je strašně moc let na okruhu už, i když se to nezdá. Ale není ještě tak stará. Ale vlastně není tak stará. Ona už vyhrála Grand Slam jako v hodně brzkém věku. A to je přesně holka, která když jako chytne nějakou slinu jednou třeba za 5 let, tak může vyhrát cokoliv. Jo? Ona prostě, to je ten typ, to je postrach. No? Ona když jako se dostane do nějaké své ráže, tak prostě má zbraně na to vyhrát. No? To je určitě jako postrach pro všechny holky, si myslím, no? Jako Ostapenko, protože s ní hrozně jako těžký hrát, protože to člověk nemá ve svých rukou. No? Jo, úplně. Že potenciální černý kůň. Ale tam je těch aspektů jako hodně. Je, to jasný. A to, jo, jak je on Jabeur, protože taky jo, ona je ohromně, jako, myslím si, že ohromně pomáhá, když člověk už někde na tom místě uspěl. I když se mu pak třeba té sezóně tolik nedařilo, tak jo, po okře přijede někam, kde se mu dařilo, to tak jako funguje i docela. No. No a pojďme se ještě teda dotknout aspoň trošku těch našich holek, já, že ty do toho moc nechtěl zabředávat, ale já aspoň jenom řeknu, největší favoritky za nás Karolína Muchová, Petra Kvitová, Bára Krejčíková, Karolína Píšková samozřejmě. Jakou mají šanci holky uspět v letošním turnaji? Je dobře, že tu šanci, myslím si, aspoň podle takhle se sebe, můžu říct, že má každá z těch, co si jmenovala, nejenom možná, ale tady se to asi nabízí říct, že ty šance jsou větší než u těch ostatních přeci jenom. Protože mají zbraně, no. Mají zbraně na to si vyhrávat zápasy, každá nějakou jinou, ale jo, můžou si to prostě uhrát. No. Petra Kvitová, vítězka Wimbledonu, může dosáhnout ještě znova na to. Je to těžký, já vím. Říkám, no, nechtěl bych vytvářet nějaká zase očekávání, ale a možná, že tady ze mě promluvá víc srdce taky. Hrozně bych jí to přál, aby se ještě rozloučila nějakým titulem. Neříkám, že by se měla teď rozloučit, to v žádném případě, ale prostě, aby ještě stihla vyhrát nějaký Grand Slam. A když se jí povedlo vyhrát Miami, které jako rozhodně patřilo k oblíbeným destinacím, tak jako, když se to sejde, musí být zdravá, to je základ. To jest, ona, ona pořád vlastně průběžně furt s něčím válčí, musí hrát, že v Paříži, že ve starých botaskách, no, aby prostě jo, ta pata byla aspoň nějak jako víc v pohodě a tak, no, takže tam je toho spousta, no, ale hrozně jako bych si to přál, jako aby se ještě něco takhle jako povedlo, no. To asi my všichni, no, tamto srdíčko je, jako to je. No, ale jako tím neříkám, že bych to nepřál těm ostatním, tak taky samozřejmě, jo, to bych se opakoval, no. Romane, Češky, tak pojď tvůj vhled do toho. Koho? No, já si myslím, že Karolína Muchová prostě
to, co předvedla v Paříži a jaký si vydobila respekt a uznání tou svojí hrou, tou svojí variabilní hrou, kterou má, tak s tou může prostě slavit úspěch i na trávě. Teďka samozřejmě taky ona je další z těch hráček, kterou trápí bohužel ty zdravotní potíže dlouhodobě, ale přijde mi, že zvolila teď vhodně odpočinek, možná se objeví až ve Wimbledonu, možná nedá ani Isber, není nic takovýho, ale myslím si, že u ní to je zase obrovská výhoda, že má pestrou hru, že je silná v hlavě, je to neskutečná bojovnice, takže myslím si, že ona bude nejlepší z těch českých tenistek. Zase nevíme teda los, ale že by měla jít teoreticky nejdál a nějaký čtvrtfinále v jejím podání by pro mě nebylo překvapení. Pro Petru Kvitovou hraje to, že může jít do toho turnaje naprosto uvolněně. Ona přesně má naplánováno, bude končit, vrací se na ty místa, kde dvakrát vlastně uspěla, je fantastická na trávě, vždycky na ní hrála ráda. Má samozřejmě servis, takže to jsou věci, které hrají v její prospěch a za mě oni dvě budou těmi nejlepšími. Karolína Plíšková trávu umí, ale to je přesně teď, jak bych to nazval slušně, vůbec mě nenapadá. No je na šňůře porážek v prvních kolech, prostě vypadává, ale víme, tenis hrát umí. Je to zase jenom o hlavě u ní, aby se dostala na nějakou vlnu a pak je schopná samozřejmě taky zahrát dobrý tenis na trávě. U ostatních, ať už to budou Vondroušová, Bára Krejčíková, tak tam si myslím, že nic světoborného asi se nedočkáme, přestože přesně přejeme jim to. Jsme vždycky rádi, když ta jedna Češka vyletí, nečeká se to, ty největší favoritky třeba padnou a znovu se objeví někdo jiný a ať jsou to třeba mladý holky Nosková a Friebertovi a Segry a podobně. Ale tady myslím, že přesně ta zkušenost bude důležitá, takže Kvitová, Muchová by měly dojít nejdál. A já možná jenom ty kurzy Iga Świątek 4-7, Rybakina jako obhájkyně, tak tam je vlastně 5. Sabalenka taky 5, no. Sabalenka je to vyrovnanější než oplatku. Žabur 12,5, Muchová 18 a Peťa Kvitová 20, takže to jsou asi ty... Tam srdcem, no. Ostapenko 30, takže to je to tenistky, o kterých jsme se nějak bavili, takže zase dá se tam vsadit ta finálová účast raz dva umístění, takže u těch žen je výhoda, že tam není jeden Djokovic, takže ty kurzy jsou o poznání vyšší a určitě se dá tady poskládat něco zajímavějšího. Jadu, já ještě využitě tady máme výhled do budoucna Češky. Kdo je pro tebe nová Petra Kvitová, možná nová největší hvězda, kterou můžeme třeba očekávat? Je to těžký, ale chci toho využít, tady máme. Když se na to podívám tenisově, tak jako Linda Nosková jako, tam má všechno v podstatě. Ještě samozřejmě kvalitnější servis potřebuje, aby si tím víc pomáhala. Ale ta, jako, troufám si říct, že to je, i když teď třeba se jí tolik nedařilo jako na začátku roku v Austrálii, tak si troufám říct, že to, jako, ta má v sobě, jako, ona dovede hrát velké zápasy, velké scény, nedělají problémy, takže z toho pohledu. No, jako, samozřejmě tam u Holek Frujertových taky tam je velký talent,
Taky by tam mohli, taky jo, mohli by tam být taky, já doufám, že tam budou, ale no, do další, no. Já doufám teda, že ještě budou hrát dlouho ty co tam jsou, jako třeba Markéta Vondroušová, Karolína Muchová, to je podobná generace hráček, které pořád s něčím bojovali a troufám si říct, že jako když chytnou pár jako sezon, kdy budou pohromadě delší dobu zdravotně, tak mohou ještě hodně toho předvést. No. Jako teď Karolína Muchová, já jsem ohromně zvědavý, jak teď si poradí teď s takovou tou pozicí, kdy možná bude mít větší očekávání i ona sama o sebe, to ještě nebyla teď jako v takové pozici, takže na to jsem ohromně zvědavý, jak si s tím poradí. Byl určitě pro ní taky velká zkušenost. No a ještě z těch mladších, no těžko říct, no tak jako máme tam několik šikovných juniorů konečně zase, takže já doufám Maxim Mrva, co jsem teď viděl v Paříži. Paráda, to je kluk, který se toho rozhodně nebojí. Na to se hrozně těším, až bude hrát jako za nějakých pár let. Přešel si pomalu, já jsem chtěl ještě ti dát tu těžší otázku, a to jo. Je, kdy budou noví Lendlové těžko takhle, no. To, ten Jakub Menšík se ohromně zvedl za poslední roky, co teď jsem mohl vidět, tak to jako úžasná věc, co se mu povedlo jako se posunout, protože ono se ohromně těžce posouvá, už pak člověk jako relativně snadno dojede někam, ale pak už je ten kvalitativní skok jako obtížný třeba dělat jo, mezi druhou a stovkou, mezi druhou stovkou a první stovkou, tam už je to pak hodně obtížné. A pak samozřejmě ještě dál ve stovce hloub. Takže, no ale dobrý vědět, že tam ty jména jsou nějaký. Jsou tam bezesporu a já doufám, že vlastně ten nejlepší z nich, teď Jiří Lehečka, tak taky jako zase čeká to lepší, protože má to v sobě. Jo, tam. Vítězná mentalita. No a on přijde mi, že ve své kariéře zatím jako dělá všechno správně. Že samozřejmě jsou tam třeba občas taky ho zabrzdil nějaké zdravotní, já nevím, jak to on měl, že jo, nějakou tu únavovou zlomeninu tuším před časem a tak. Takže tam byl nějaký zdravotní problém, ale jinak jak je nastavený, tak si myslím, že dělá všechno správně. Akorát mi přijde kolikrát, že na sebe až moc přísný, ale to si myslím, že taky jako obrousí a že fakt jako... Že, myslím, že se snad máme na co těšit, no, jako budoucnu, i u kluku. Já jsem chtěl jen doplnit, že on má jakoby i dobře poskládaný tým a ten tým jeho je ambiciozní, takže to opravdu není hráč, který si jde zapinkat a vydělat nějaký peníze, aby se mu dobře žilo, ale má přesně ten plán a vidinu, mají to nastavený, jak se chtějí posouvat postupně. Tým je možná o něco ambicioznější než samotný hráč, ale což je zase ukazuje to jako správný to rozpoložení. Ten hráč je skromný, má v sobě tu pokoru. Pamatujeme si, když Veselý a podobně tady hlásili, že chtějí být světový jedničky a pak víme, jak to dopadlo, bohužel, ale tady přesně si myslím, že je to strašně důležitý nejen ten hráč, ale ty lidi, kteří se kolem obklopí a víme, že v českém tenise máme skvělý odborníky z řad trenérů a fyzioterapeutů, takže já tak vidím tu budoucnost jako poměrně světle. Jo, a to s tím nastavením a to perfektně, no, to tak je. Já myslím, že i u toho Jakuba Menšíka, no, že to pozoruju, jako to fakt jako to má všechno jako promyšlený a to je super, že ví, co chce už jako poměrně útlýho věku. Tak to jsou pozitivní zprávy. No, já tam jenom fakt jako si můžem přát, aby byli zdraví a aby je to pořád bavilo, jo, což doufám, že jako nehrozí, že by je to přestalo bavit, když už si něco takhle vysní. Tak jo, já fakt jako jsem optimista u kluku do budoucna určitě. Super slyšet tohleto, no. Dobrý, my tady máme na závěr segment.
tiket na víkend, když my si vždycky skládáme tiket z nějakých příležitostí na nacházející víkend, a my tě z toho, Jardo, vynecháme, protože víme, že jako novinář to by mohl být malér. By mohl být malér. To by mohl být poslední tiket. tak my to složíme s Romanem jenom. Tak si to nazveme poslední tiket. Já jsem koukal na ty celkový umístění ženských a mně se líbilo u té Rybakiny první až druhý místo 2,4. Já souhlasím, abych tam možná dal to vítězství. Až vítězství bys dal, jo? Jak jsme se o tom bavili, jak Jarda říkal, že tu Igu umí, po každý dá a prostě obhajuje z loňska, všechno jde do karet a protože pak bude ten druhý asi kurz hodně malý, tak bych to tam radši napnul teďka tady jako. Dobře, no, takže vítězství Rybakiny. Okay. Pro ty, co nevědí, tak není to Ruska, abyste se nebáli, jakože, že to, tam je těch pět. Tam je těch pět a ty jsi měl něco ještě, nebo podpoříš ten můj? No, ne, určitě souhlasím, jen jako, že u chlapů nám nezbyde nic jiného, než dát Jokera, to prostě se nedá, no, ale samotního bychom ho asi lidem nedoporučili, ale takhle jako v dvojaku, tam už to je zajímavý a máte zábavu na 14 dní v podstatě, protože oba dva půjdou hodně daleko a sledujte určitě turnaj, budeme ho mít na streamech. Poslouchejte Jardu na radiožurnálu Sport, který vám bude přinášet čerstvý novinky, skvělý informace, který nám dává furt i na tenisovém blogu, takže jednou za 14 dní ho tam máme a přece jen na rozdíl od nás, co sedíme s zadkem tady v kanclu, tak on tam jezdí, on s těma tenistama mluví, on to má všechno z první ruky a má skvělý postřehy. Jak se těšíš na jahody se smetanou? Já jim bez smetany. Jo. ale jo, jako dám si tam občas takhle, ale člověk je má i doma, tak jo, jasně. Nedávno žena a tak na nějakým samozběru, takže kýble jahody doma. Trénink, na Wimbledon. Super, tak jo, já moc díky, probrali jsme teda letem světem, křížem krážem celý Wimbledon, myslím, že jsme přinesli docela zajímavý postřehy, typy na favority, kdo by to mohl vyhrát, kdyby se ho dostat daleko a nakoukli jsme trošku i do budoucnosti, možná českýho tenisu, no, za to díky a třeba končíme poměrně pozitivně. Tak jo, díky moc, díky za všechny postřehy, odebírejte nás, sledujte YouTube, Spotify, lajkujte, komentujte, jsme za to moc rádi, za veškerý zpětný vazby. Dneska tady byl Roman Kovařík, díky Romane. Ahoj. A byl tady Jarda Plašil, díky moc, že jsi přišel. Díky za pozvání, ahoj. Já jsem Martin Dobrovodský, no a koukejte na Wimbledon, sledujte Jardu, sledujte nás a uvidíme se příště, čau. Účast osob mladších 18 let na hazardní hře je zakázána. Ministerstvo financí varuje, účastí na hazardní hře může vzniknout závislost.